jet? Chceš vylet nahoru? Tak. Tak, výborně. Teď Maja jde dolů. OK, ty chytíš, tak. Up, Maji. OK, ještě jednou. Aha, to je pravda, teď je řada na stopy. Jo, počkej, musíš čekat. Tak, Sofiela. A teď Mája. Šup. Šup. Tak, posaď se. A jedem. Pojď. Ují. Tak. Sofie. To byla teda trefa, ale nehážeme pomalé takhle věci.